A pochopitelně začínáme Oscary. Ti se předávali v noci na dnešek a nejvíc jich pozbíralo romantické drama Tvář vody. A to včetně sošky pro nejlepší film a taky režii. Uspěly i herecké hvězdy Gary Oldman a Frances McDormand. A nejlepší filmovou písničkou zvolili akademici Remember Me z animáku Coco. Dotěrný fanoušek vytočil Eltona Johna do běla. Na koncertě v Las Vegas si slavný zpěvák pozval tradičně pár fanoušků k sobě na pódium. Jenomže jeden to moc nepochopil a sápal se na Eltona, dokonce se pokusil hrát i s ním na piano, což zpěváka pochopitelně vytočilo a odešel uprostřed písničky. Potom se ale uklidnil a dohrál celý koncert. Nicméně napříště vydal stopku pro všechny fanoušky na pódiu. Tam už prostě nesmějí. Mezi Nilem Horanem a Hailey Steinfeld to asi bude vážné. Podle kámošů bývalého člena One Direction chce totiž vzít Nile svoji novou známost domů do Irska, aby ji představil svojí rodině. Hailey si navíc ze sociálních sítí vymazala svého ex Camerona, takže tyhle dva už evidujeme jako nový páreček. Jak jim to spolu sluší? Keith Richards z Rolling Stones asi nepotěšil fanoušky Taylor Swift. O té prohlásil, že po ní za 10 let už ani pes neštěkne. Ona je pro legendárního rockera superstar desetiletí, ale brzy to s ní prý půjde z kopce. Zřejmě to vyčetl z nějaký skleněný koule či co. O to víc se teď musí Tay snažit, aby Keithovi dokázala, že se prostě jenom stařecky zmýlil. Camila Cabello se pochlubila novým videem, které má upoutat pozornost na nejnovější vydání mexické verze magazínu Vogue. A jakože se teda má čím pochlubit. Tohle je zřejmě ta nejlepší reklama. Za nás jednoznačně palec nahoru.